Gymnázium a střední odborná škola v Novém Jičíně uvádí digitální učební materiál v rámci projektu Zvyšování názornosti ve výuce, který je financován z prostředků Evropské unie, Evropského strukturálního fondu a Ministerstva školství České republiky. Digitální učební materiál RIS 104 se věnuje slovním úlohám o směsích, a to koncentrace látek v roztocích. Koncentrací vyjadřujeme míru, v jaké je rozpuštěná látka zastoupena v roztoku. Daná míra může být objemová, jednotkou například mililitr, nebo hmotnostní, jednotkou je například gram. Uvidíme si to na příkladě. 30% líh neboli 30% roztok líhu ve vodě ve 100 ml vody znamená 30 ml čistého líhu a 70 ml čisté vody. Řešená úloha číslo 1. Maminka připravila Vojtovi na výlet nápoj tak, že do láhve o objemu 1,5 litru nalila 4 decilitry 50% džusového koncentrátu a zbytek dolila vodou. Jakou koncentraci měl Vojtův nápoj? Úlohu vyřešíme rovnicí o jedné neznámé. Nejprve si vypíšeme všechny podmínky úlohy. Víme, že do láhve o celkovém objemu 1,5 litru se nalejou 4 decilitry 50% džusového koncentrátu a zbytek se doleje vodou. Tedy můžeme si zapsat množství. Do celkového objemu 1,5 litru máme nalít 4 decilitry, neboli převedením na litry žádná celá 4 litry 50% džusového koncentrátu a zbytek dolít vodou. Zbytek je tedy 1,1 litr. Zapíšeme voda 1,1 litr. Dále budeme sledovat míru čisté látky, v našem případě džusu, v původních i konečných roztocích. Míra džusu v džusovém koncentrátu je ze zadání 50%. To znamená, že ve 100 ml je přesně 50 ml džusu. A to můžeme také vyjádřit pomocí zlomku 50 setin. Ve vodě není žádný džus, proto je koncentrace džusu ve vodě 0%. A jakou koncentraci měl Vojtův nápoj, tedy jaká je koncentrace ve výsledném nápoji o objemu 1,5 litru, si označíme pomocí neznámé X, tedy celkem X procent. Nyní vyjádříme množství čisté látky, tedy zastoupení džusu v jednotlivých složkách. Protože máme žádná celá 4 litru 50% džusového koncentrátu, můžeme toto množství vyjádřit výrazem žádná celá 4 krát 50 setin plus voda 1,1 litr krát 0%, tedy 1,1 krát 0 setin rovná se celkem 1,5 litru krát x procent, neboli 1,5 krát x setin. Dostali jsme rovnici, kde na její levé straně je objem v litrech džusu v jednotlivých složkách, na pravé straně pak ve výsledné směsi. Danou rovnici vyřešíme. Můžeme se nejprve zbavit zlomků
A to tak, že celou rovnici vynásobíme stem a získáme 0,4 x 50 plus 0 rovná se 1,5x. Nyní si převedeme výraz z neznámou na levou stranu, číselné hodnoty na stranu pravou a dostaneme rovnici 1,5x rovná se žádná celá 2. Vydělením celé rovnice číslem 1,5 pak dostaneme výsledné řešení x rovná se žádná celá 133. Protože máme určit koncentraci a víme, že koncentrace se vyjadřuje v procentech, dané číslo si můžeme převést na procenta, a to vynásobením z ty. A dostaneme x rovná se 13,3%, což je koncentrace Vojtova nápoje. A to můžeme zapsat do odpovědi. Koncentrace Vojtova nápoje byla asi 13,3%. Tuto úlohu můžeme také zapsat jiným způsobem. Podmínky této úlohy si můžeme zapsat do přehledného schématu, kde na levé straně budeme mít jednotlivé složky, ze kterých získáme směs, na straně pravé pak výslednou směs. V našem případě si tedy můžeme na levé straně označit džusový koncentrát a vodu, na pravé straně pak výsledný nápoj. Pod příslušné složky si zapíšeme množství, které vyplývá ze zadání úlohy. Celkové množství nápoje je 1,5 litru, džusového koncentrátu 4 decilitry a vody pak 1,1 litr. Do příslušných rámečků si pak zapíšeme koncentrace, tedy zastoupení čisté látky, v našem případě džusu, v jednotlivých složkách. Koncentrace džusového koncentrátu je 50%, vody 0% a výsledného nápoje tuto koncentraci máme zjistit, tedy označíme jako x%. Nyní můžeme sestavit rovnici. Na levé straně máme objem džusu v jednotlivých složkách, na pravé straně pak ve výsledném nápoji. Tedy žádná celá 4 krát 50 setin plus 1,1 krát 0 setin rovná se 1,5 krát x setin. Tuto rovnici opět vyřešíme a dostaneme řešení ve tvaru žádná celá 133. Převedením na procenta, tedy 13,3%, pak můžeme zapsat odpověď. Koncentrace Vojtova nápoje byla asi 13,3%. Řešená úloha číslo 2. Kolik gramů pevného síranu mědnatého musíme přidat do 250 gramů 10% vodného roztoku síranu mědnatého, aby vznikl 40% roztok? Danou úlohu opět vyřešíme pomocí rovnice. Podmínky úlohy si můžeme zapsat opět do přehledného schématu, kde na levé straně budou jednotlivé složky směsi, na pravé straně pak výsledná směs. Máme smíchat pevný síran mědnatý s vodným roztokem síranu mědnatého a tím získat výsledný roztok. Nejprve si vypíšeme množství jednotlivých složek. Protože se nás ptají, kolik gramů pevného síranu mědnatého musíme přidat do konkrétního množství vodného roztoku, označíme si jako neznámou x množství pevného síranu mědnatého. Množství vodného roztoku známe 250 gramů, a výsledný roztok
pak má množství x plus 250 gramů. Dále si vypíšeme jejich koncentrace. V pevném neboli čistém siranum jednatém je 100% zastoupení, proto je jeho koncentrace 100%. V 10% vodném roztoku je zastoupení 10%, no a výsledný roztok má koncentraci 40%. Nyní sestavíme rovnici, sečteme množství síranu jednatého v jednotlivých složkách, tedy x krát 100 setin plus 250 krát 10 setin rovná se množství síranu jednatého ve výsledném roztoku, tedy x plus 250 krát 40 setin. Danou rovnici můžeme také vyřešit tak, že si dané zlomky převedeme na desetinná čísla. Tedy 100 setin je 1 celá, 10 setin je žádná celá 1 a 40 setin žádná celá 4. A tak získáme rovnici x plus žádná celá 25 rovná se x plus 250 krát 0,4. Odstraněním závorky pak dostaneme rovnici ve tvaru x plus 25 rovná se žádná celá 4x plus 100, převedením z pravé strany na levou výraz a z levé strany na pravou číselnou hodnotu, pak dostaneme rovnici žádná celá 6x rovná se 75. Celou rovnici vydělíme žádná celá 6 a získáme řešení x rovná se 125. Vidíme, že jsme vypočítali množství pevného síranu jednatého. A to zapíšeme také do odpovědi. Musíme přidat 125 gramů pevného síranu jednatého. Úloha na procvičení. Kolik litrů destilované vody a 1,5% kyseliny je třeba na přípravu 15 litrů žádná celá 27% kyseliny. Opět využijeme schématu k zapsání podmínek úlohy. Máme smíchat destilovanou vodu, 1,5% kyselinu a získat tak žádná celá 27% kyselinu. Na levé straně bude tedy voda a kyselina, na pravé straně pak výsledný roztok. Zapíšeme množství, protože se nás ptají, kolik litrů destilované vody a kolik litrů 1,5% kyseliny máme smíchat. Jako neznámou x si můžeme označit množství vody, tedy x litrů. A protože známe množství výsledného roztoku 15 litrů, zapíšeme tedy, že výsledná směs je 15 litrů. Dále si vyjádříme množství kyseliny, a to výrazem 15 minus x litrů. Vidíme, že sečtením množství na levé straně x plus 15 minus x, pak získáme množství na straně pravé. Dále si vypíšeme koncentrace. Destilovaná voda má 0%, 1,5% kyselina 1,5% a výsledná směs žádná celá 27%. Sestavíme rovnici. X krát 0 plus 15 minus x krát 1,5 lomeno stem rovná se 15 krát žádná celá 27 lomeno stem, kterou vyřešíme, že jsme se nejprve zbavili zlomku a poté jsme odstranili závorku. Převedením výrazu jsme získali rovnici minus 1,5x rovná se minus 18,45.
Vydělením pak řešení ve tvaru x rovná se 12,3. Vidíme, že jsme vypočítali množství destilované vody, tedy 12,3 litrů. Dosazením za x do tohoto výrazu pak dopočítáme také množství kyseliny. A to můžeme zapsat do odpovědi. Na přípravu je třeba 12,3 litrů destilované vody a 2,7 litrů 1,5% kyseliny.